V minulém videu jsme se dostali na ostrov Poctivců a Padouchů a zajímavé na tomto ostrově je to, že zde žijí pouze lidé poctivci, kteří vždycky říkají pravdu, a padouši, kteří vždycky lžou. A brzy zjistíte, že žití na tomto ostrově není vůbec žádná sranda. Některými základními situacemi už jsme se setkali v minulém videu. Takže jsme třeba řešili to, že jsme potkali Adama a Bedřicha, a každý z nich nám něco tvrdil a my jsme z toho se nám podařilo vyvodit, že Adam je poctivec a Bedřich je padouch. No a také jsme si řekli, že takovou základní metodou, pokud nás napadne něco rychlejšího, lepšího, tak je vyzkoušet všechny možnosti. No ale kolik těch možností vlastně a jaké to jsou, to si povíme v dnešním videu, protože je důležité žádnou nevynechat, pokud se pustíme tedy do zkoumání těch možností. Protože to, že třeba zjistíme, že Adam je poctivec, ještě neznamená, že by nemohl být padouch. Takže když třeba bychom měli jenom jednu osobu, Adama, takže jaké máme možnosti a kolik jich je? Takže buď může být poctivec, a nebo může být padouch, nebo je padouch. Takže ty možnosti, celkový počet možností je dvě. Máme dvě možnosti. Teď když tam přidáme dalšího člověka, třeba tady toho Bedřicha, tak těch počet možností najednou vzroste, že? Protože pokud byl Adam poctivec, tak Bedřich může být zase poctivec. Takže bychom měli dva poctivce. A nebo bude padouch, takže bychom měli Adama poctivce a Bedřicha padoucha. No a ty stejné možnosti, že Bedřich bude poctivec nebo padouch, nastanou, když bude Adam padouch. No, můžou nastat. Takže vlastně tady celé obě dvě možnosti můžeme skopírovat. A pro případ, že Adam je padouch, můžou zase nastat tyhle ty dvě možnosti. No, takže kolik je možností? Teď, když si to spočítáte, poctivec, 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 padouch, padouch, poctivec a padouch, padouch. Jsou celkem čtyři možnosti. Přitom rozlišujeme, když je Adam poctivec a Bedřich padouch a Adam padouch a Bedřich poctivec. To jsou dvě různé možnosti. Protože to je důležité, komu můžeme věřit a komu ne. Nezajímá nás jenom počet poctivců. Takže teď máme čtyři možnosti. No a ten počet možností bychom mohli vypočítat, aniž bychom tohleto celé kreslili, protože my víme, že tedy pro Adama byly dvě možnosti. Takže Adam mohl být buď poctivec nebo padouch. A pro každou z těch možností mohly nastat dvě možnosti pro Bedřicha. Poctivec nebo padouch. Takže celkový počet možností získáme tak, že vynásobíme. To je dohromady 4. To násobení, proč to tedy násobíme, se tak můžete představit jako tabulku. Když bychom měli tabulku nakreslím. Máme trochu prostoru. Takže Adama nakreslíme možnosti Adamovi do řádku. Adam je tedy buď poctivec, anebo padouch, To jsou, takhle budeme mít dva řádky a budeme mít dva sloupce pro to, co může, jaká situace může nastat pro Bedřicha. Tak. Takže Bedřich bude, Bedřicha nakreslíme tedy, Bedřich může být zase buď poctivec, anebo padouch. Poctivec nebo padouch. Takže třeba tohle okýnko značí, když jsou oba poctivci. Tohle okýnko, když je Adam poctivec a Bedřich padouch. A třeba tohleto okýnko, když jsou oba padouši. Máme tedy čtyři možnosti. 2 pro Adama krát 2 pro Bedřicha. Dohromady je to 4. 2 krát 2 je 4. Kolik by bylo možností, když bychom přidali ještě dalšího člověka? Tak. Když bychom přidali ještě dalšího člověka, tady udělám si trochu prostoru. Tak, třetí osoba se bude jmenovat třeba Cyril. A doufám, že se nám sem nějak vleze. Cyril. No a pro každou z těch předchozích možností, když je Adam třeba poctivec a Bedřich poctivec a tak dále, máme čtyři možnosti. Pro každou z těch může být Cyril zase buď poctivec nebo padouch. Že Cyril může být buď poctivec,
Poctivec? A nebo padouch? Nebo padouch? A kdybychom to nemuseli tady tolikrát psát, čtyřikrát, protože jsme měli před tím čtyři možnosti, to skopírujeme. Tak. Takže zase, když je Aram poctivec a Bedřich padouch, tak opět můžu nastavit ty dvě možnosti. Když je Adam padouch a Bedřich poctivec, zase můžu nastavit ty dvě možnosti. A když jsou oba dva padouši, tak zase může Bedřich být buď poctivec nebo padouch. Tak, je to trochu nepřehledné, protože jsem zde jsem bohužel dostal kousek toho Cyrila Y. No ale umíte si představit, že možnosti je celkem tady 8. Máme těch koncových možností máme 1, 2, tady. 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Předtím jsme totiž měli 4 možnosti a pro každou z těch mohly pro Cyrila nastat dvě situace. Takže celkem 8 možností. Jak bychom to třeba znázornili do té tabulky? No už trochu hůř, protože když bychom tady chtěli zachovat to, že máme tyhle ty 4 možnosti pro Adama a Bedřicha, tak bychom z toho mohli udělat vlastně nějakou krychli. Vlastně tyto 4, co vidíme možnosti, by nastaly, když by byl Cyril poctivec. Když by byl Cyril poctivec. No a pak bychom tady celou tady ten kvádr skopírovali a dali ještě jednou za to, tak by nám vznikla krychle 2x2x2. Dvakrát, dvakrát, a v tom druhém, jakoby plátku, byla by to krychle 2x2x2. Dvakrát, dvakrát, a tam vzadu, v těch čtyřech zadních kostičkách takových, by byl Cyril padouch. Cyril by byl padouch. Máme tedy dohromady 8 možností. Obecně můžeme říct, že pro n osob, kde každá může být tedy buď poctivec nebo padouch, máme 2 na n možností. Protože když máme takhle právě několik osob a jednu přidáme, tak vždycky pro všechny předchozí možnosti máme dvě nové možnosti, dvě možné nové možnosti. Takže ten předchozí počet vynásobíme dvěma. Pro jednu osobu tedy máme dvě možnosti, když přidám další osobu, vynásobíme dvojku, dvěma máme čtyři, což je dvě na druhou. Když přidáme další osobu, tak už máme dvě na třetí, což je to stejné jako 2 krát 2 krát 2. Je to tedy součin tří dvojek. A to je 8. Ten počet možností tedy dost rychle roste a třeba těch 8 pro tři osoby jsme ještě schopni vyzkoušet. Ale ten počet roste tak rychle, že pro víc osob už by to bylo dosti těžké. Tady vidíte graf, jak to roste. Takže třeba tady máme tady tohleto je, když je jedna osoba. Máme jednu osobu, čili dvě možnosti, neboli dvě na prvou. Když máme dvě osoby, tak už by to bylo dvě na druhou, což jsou čtyři. Teď jsme měli Adama a Bedřicha. Pak jsme měli tři osoby, Adam, Bedřich a Cyril, a to je dvě na třetí, což je dvakrát, dvakrát dva, a to je 8. Vždycky každý, když přidáme jednu osobu, tedy tak ten předchozí počet vynásobíme dvojkou. Ta nová osoba může být poctivec nebo padouch. Takže 8 krát 2 už je 16. Krát 2 je 32, to by bylo pro 5 osob. Pro 6 osob už by to bylo 64 možností a pro 7 už bychom překonali dvojku, protože 100, protože 64 krát 2 je 128. Což je tedy 2 na 7. A třeba asi víte, že 2 na 10 je 1024, takže pro 10 osob už bychom překonali dokonce 1000. Ten růst je opravdu raketový, říká se tomu exponenciální růst. Jedná se tedy o exponenciální funkci, když bychom to proložili takovouhle křivkou, tak to roste velice, velice rychle. A tedy zkoumatelný počet možností je maximálně, bych řekl, pro 4 osoby 16. Pro nás, jako pro lidi, jsem řekl, pro počítač bych mohl vyzkoušet daleko víc těch možností. No a zkusme tedy vyzkoušet ty čtyři možnosti, které mohly nastat v případě, který jsme předtím řešili. Takže my jsme měli Adama a Bedřicha. Adama a Bedřicha. Takže my jsme řekli, že máme čtyři možnosti. Zkusme si udělat tabulku. Jdeme napřed nějaký prostor. Jo. Tak.
Uděláme si tabulku 4 možností. Tady budeme mít, když je Bedr Adam třeba, tady budeme mít tedy Adama. Adam. A tady budeme mít Bedřicha. Ve sloupcích. Takže, a zase může být buď poctivec, zakreslím jenom zelenou barvou, ať ušetříme trochu času, a nebo můžou být padouši. No, takže Adam říkal, Bedřich je padouch, a Bedřich říkal, ani jeden z nás není padouch. Teď zkusíme projít všechny možnosti. Co tady ta první možnost je, že byli oba dva poctivci. Pak by obě dvě ty tvrzení musely být pravdivý. Adam říká, Bedřich je padouch, no ale kdyby byli oba dva poctivci, tak Bedřich by nebyl padouch. Pak by to tvrzení poctivý nebylo. Takže to už nám vylučuje první možnost, že jsou oba dva poctivci. To nejde. Teď si vezmeme, že by byl třeba Adam padouch, tady Adam by byl padouch a Bedřich poctivec. Takže to, co říká Adam, by byla lež. Takže Bedřich je padouch, by byla lež, pak by měl být Bedřich poctivec a to je pravda. Jo, tady jsme v tom sloupci, kde je Bedřich poctivec. No ale Bedřich říká, ani jeden z nás není padouch, což je to stejný, jako oba dva jsme poctiví a my vidíme, že to pravda není. Takže Bedřich by nemohl být poctivec, protože to, co říká, pravda není. To nejde. Vyzkoušíme další možnost, kde je Adam poctivec a Bedřich padouch. Tady. Pak Adam říká, Bedřich je padouch. Jo, to je pravda. Řekli jsme, Adam je poctivec, Bedřich padouch. A Bedřich říká, ani jeden z nás není padouch, neboli oba dva jsme poctiví. A my víme, že Bedřich je padouch, takže by to neměla být pravda. A ano, to není pravda, protože nejsou oba dva poctiví. On říká, oba dva jsme poctiví, ale sám poctivý není, takže to pravda není. Oba dvě tvrzení nám tedy vyhovují tomu těm jejich náturám, že Bedřich je že Adam je poctivý a Bedřich nepoctivý. Takže tahle ta možnost by šla. A co ta poslední možnost, že jsou oba dva padouši? Pak by ani jedno z těch tvrzení nemělo být poctivý. Nebo nemělo být pravdivý. Bedřich je padouch, říká Adam. No ale to je pravda. Bedřich opravdu je padouch. A Adam jako padouch nemůže říkat pravdu. Takže to nejde. No a vidíme, že jediná možnost tedy je, že Adam je poctivý a Bedřich padouch. Což je to stejné, co nám tedy vyšlo minule. Když se podíváte tady dolů. Adam je poctivec a Bedřich je padouch. Příště si ukážeme lepší ještě metodu, jak takovou tabulku vytvořit. A zkusíme si zase vyřešit tento příklad a uvidíte ještě rychlejší řešení.